Milí kolegové hudebníci, editovat zvuk můžeme už v případě MIDI dat, nemusíme hnedka exportovat do WAVu a editovat ve WAVu, můžeme zvuk už editovat v MIDI. Ukážeme si jak. Editace zvuku v případě MIDI je úplně stejná jako v případě WAVu. Podíváme se, co nám nabízí. Tady je to editační okýnko. Ano, naběhne nám takovýhle okýnko s různými funkcemi. Když kliknu na to, ten preset management a naloaduju si cokoliv, tak se podívejte, kolik tady máme možností. Týká se to různých nástrojů, bicích, elektrické kytary, jednotlivých bicích nástrojů, floor tomy, první, druhý, třetí tom, akustické kytary, bas kytara. Ale jsou tady i masterovací nastavení, kde je z čeho vybírat. To je jedna věc. S tím nastavením souvisí i equalizer, ale samozřejmě můžete nezávisle na sobě editovat. Můžete si s tím hrát, jak potřebujete. A nehledě na to, že v levé části celého toho okna máte další jakoby možnosti, kdy si můžete dát cokoliv z dynamických plugin, třeba Breakwall Limiter, ten si otevřel na vedlejší obrazovce, vypadá takhle. Samozřejmě můžete ho, ale máte ho i tadyhle, vidíte. Takže to, co si nastavíte sem, nebo máte tady, můžete dát i sem. A samozřejmě spoustu dalších jiných možností, ale to je na další video. Takže vrátíme se zpátky k tématu. Já si tadyhle hodím smyčku, teda ne kolem svého vlastního krku, ale kolem těch MIDI dat a pustím to a ukážu vám, co, jak to vlastně zní. Tady ta žlutá ikonka zapíná nebo vypíná to nastavení. Teď v okamžiku, kdy ho zapnu, tak je to čistý zvuk ze softwaru, jak je nahraný. V okamžiku, jo, je to, vidíte sami, že to není funkční. V okamžiku, kdy na to kliknu, kompresory, saturace, limiter, všechno to zabírá. Samozřejmě můžete si sem ještě přidat noise gate nebo dalších z efektů, můžete si navolit envelope shape, noise gate, já to všechno vyhodím zpátky. A já vám teď budu ukazovat různý nastavení, třeba v těch masterovacích pluginách, a ukážu, jak ten zvuk reaguje. Jde o to, že máme celý bicí, takže jsem použil masterovací pluginu, ne vyloženě zvlášť na buben, nebo na činely, na overheady, nebo na nějaký ty tomy, vůbec ne. Použil jsem prostě nastavení pro celou sadu na jednou. Tak, vybírám si takovou míru komprese, abych co nejméně ničil ty ataky, jo? Protože ty samply jsou tak dobře ošetřený, že když na to přidám, když to hodně zmáčknu těma kompresorama, tak ne vždycky je to ku prospěchu. Stane se, že si ty ataky natolik zmáčknu, že se z toho stává vlastně hůhel, nebo když to ještě dám na masterovací pluginu, nebo dám nějaký, buď si udělám nějaký master, tak se mi stane, že vlastně se to trhá na basech.
a není to úplně ideální. Takže s těma kompresorama zacházím velmi pomalu, velmi opatrně. A vybírám si takovej, který vlastně mi až natolik nekomprimuje a nedevastuje ten základní syrový zvuk. No, a to je vlastně v základu všechno.